V severní Austrálii se vyskytuje řada exotických zvířat, včetně agamy límcové. Límcem se rozumí hrubý kožní lem kolem krku, kterým odrazuje své nepřátele, jako například kočky divoké. Tady má límec stále ještě na půl žerdi. Podívejme se, co vše s ním dokáže. Předstírejte, že jste predátor. Jste připraveni spatřit agamu límcovou v celé své děsivé kráse? Dobrá, límečku. Ukaž, co v tobě je. Hej, podívejte se na něj. Jak vidíte, cílem toho všeho bylo přimět agamu límcovou k běhu, protože běžící agama límcová patří mezi nejneobvyklejší a nejzábavnější přírodní podívané. Mrkněte na ten pohyb nohou. Způsobem běhu, kdy vykopává zadní nohy do stran, si vysloužila přezdívku ještěr cyklista. Účelem děsivého límce je dát agamě dost času, aby stihla prchnout do bezpečí do koruny nejbližšího stromu.